Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa a dneska si ukážeme Shake and Fidget, která teďka hraje Janter a dáme se hned na ranku. Vidíte můj epic. Mám už tady další epic a měl jsem ještě pár epiků jako zbraně, chytám strašně moc zbraně a kouzlím se. Aho. Vidíte, tady mám ještě epiky. Dost. Tak. Koukneme se, co bychom se mohli dát. A teď toho... Nevím. Ještě zkusím jednou. A ano, máme... To jsem teda rychle přeskočil. No. No, kdo chce do cechu, i když jsme moc i když jsme tak trošku... aktivní. No, to už nám zbývá jenom dvě podzemka, no, tak já zkusím dohodla. A další podzemko, dámy a pánové, to je takové štěstí. A level up! Tak, takže ještě pokusím to naše super štěstí. No, tady to na toto zkoušet nebudu. Zblízeč na obouři, tu nedáme. A další podzemko, dámy a pánové, to není možné. Já už nevím, kam to mám dávat. Ty epiky. Maximálně, že bych je teďka šel spláchnout. Nevím jaký. 264. O, to je ještě lepší, ale... I když... Ano, je to lepší. I když já nevím, co si mám nechat. No, takže tohle spláchnu. No, a tohle můžu vyhodit. No, tohle se ještě nechám, no. To potom dám taky do záchoda. Ale dáme panové tolik epiků a hlavně zbraně, to je super. Kouknu na cech, ano, dobrý. Tak, dáme se teďka, počkáme, ještě se kouknu do čarobchodu. Tak nic zajímavého tady nemáme. Ještě, kdyby teda chtěl do cechu, tak přijímám a tady to potom ještě přepíšu. Od 30, no. Dám asi od 50. Když tak teď to jsou jenom výjimky, ale většina je neaktivní hodně. No, takže dáme si teďka hospodu. A já to nějak střihnu mezi tím, jsem zpátky. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa se na vás teď těším, takže čau.